každém případě dělostřelci zůstanou a v žádném případě nemám nic v plánu, žádné změny. Naopak, možná budu uvažovat o jejich rozšíření už jenom tím, že chceme nakupovat vlastně novou techniku, tak samozřejmě pro mě je i důležitá rekrutace, noví vojáci i aktivní zálohy. Přede mnou leží spousta zakázek, která máme nakoupit, takže jsem velice ráda, že jsem si tady na vlastní oči přesvědčila, co tady máme, a vlastně po briefingu ze strany vedení jsem věděla i ty potřeby. Budeme určitě investovat do jednotlivých budov tady vlastně ve vojenském objektu. Já jsem se i seznámila vlastně s celým objektem, který dřív patřil do vojenského újezdu. To bude má druhá návštěva, kdy pojedu přímo do terénu, protože se sama chci podívat opravdu, jak je to hlídáno, nehlídáno, co konkrétně v podstatě vlastní armáda České republiky, respektive stát, a samozřejmě také, kam jezdí naši vojáci navíc. Já jsem, musím říct, velmi nadšená a až překvapená kvalitou nejen teda některé techniky, říkám záměrně některé v uvozovkách, ale samozřejmě i schopnosti našich vojáků, protože jsou v mnoha případech, to znamená u mnohé techniky, velice soběstační, dokážou si to sami opravit. A samozřejmě tady je i má otázka, zda je to tak správné, protože my tady máme jako obrana státní podniky, máme v podstatě jaksi i mnoho nasmluvaných dodavatelů a nakonec vojáci si všechno dělají sami, přičemž ti mají být právě tady k tomu, aby sloužili vlasti a v případě jakéhokoliv nasazení připraveni bránit naši zem a ne v podstatě trávit 90% jejich času pod vozy. Takže to je jedna z těch samozřejmě mých věcí, které já již v době funkce ministryně obrany sděluji, že se opravdu chci podívat i na to, co vojáci opravdu dělají, co mají dělat a co by nemuseli dělat. A myslím si, že od toho právě máme i naše státní podniky, které já chci zvednout do takové úrovně, že to budou státní strategické podniky, které budou pracovat čistě pro armádu České republiky. Mluvím konkrétně o Vopce a mluvím konkrétně o Olomouci.